Tak, já poprosím pana poslance Volného, který byl z časových důvodů přerušen v rozpravě, aby dokončil svůj projev. S náhradní kartou číslo 26 hlasuje pan poslanec Skopeček. Tak, já si musím jenom připomenout, kde jsem skončil. Takže to asi zopakuju od začátku. Aby jsme si to zopakovali, nejdůležitější je říct, co se stalo v tom roce 2014. V roce 2014 někdo od nás vyhodil do vzduchu sklad ve Vrběticích, protože jsme potřebovali zamaskovat to, že jsme dodávali zbraně a střelivo muslimům z Islámského státu a ukrajinským neonacistům. Předpokládám, že mezi tím si mohli diváci, kteří sledovali přímý přenos České televize i přímý přenos na mé facebookové stránce, ověřit tato fakta z veřejného prostoru, takže naše zbraně byly evidentně používány jak členy Islámského státu, tak ukrajinskými neonacisty a dodnes se nepodařilo zjistit, přestože všechny ty zbraně mají svou identifikaci, tak se nepodařilo zjistit, odkud se ty u nás vyrobené zbraně do toho Islámského státu anebo k těm ukrajinským neonacistům z pravého sektoru dostali. Co se děje dnes? Dnes se děje to, že si tady úzká skupina lidí, která je ekonomicky zainteresovaná v tom, aby Rosatom byl vyloučen ze stavby českých jaderných elektráren a která je ekonomicky zainteresovaná v tom, aby tyto elektrárny dostavil dnes již kanadský zbankrotovaný Westinghouse, tak se tady snaží vyvolávat primitivní rusofobní tendence v této zemi podobnými vyjádřeními jako například ministr kultury, který tady hovořil rasisticky o typickém ruském chování a také porušováním zásad právního řádu, kdy nás tady pan ministr kultury nekulturně vyzýval k tomu, abychom ve 21. století nečekali na důkazy, nechtěli důkazy, abychom nechtěli soudní přezkum, abychom nechtěli znát pravdu a abychom rozhodovali jenom na základě svých politických názorů a na základě politické objednávky. Tak, jak to říkal, že to bylo skvělé v tom holandském parlamentu a v holandské vládě, kde ani jeden z nich nečekal na to, co zjistí vyšetřování, nečekal na to, co zjistí soud. A to vůbec nevadí, že nebyl ten soud. Podstatné je jenom to, že byli jednotní. Jak tohle mi připomíná sovětské politbyro a možná dnešní čínské politbyro, to ani nemůže být prostě přesnější. My nepotřebujeme zákony, nepotřebujeme policii, nepotřebujeme vyšetřování, nepotřebujeme soudy. My se prostě rozhodneme, kdo to udělal, my si to odhlasujeme jako ti komunisti v Sovětském svazu, anebo ti komunisti dneska v Číně, pak toho člověka vememe na stadion, tam ho popravíme a rozebereme na orgány. To je opravdu uvažování hodné novofašisty dnešních dnů, protože skutečný demokrat a člověk, který ctí svobodu a právní řád a právní stát, nikdy nedopustí, aby se rozhodovalo bez vyšetřování, aby se rozhodovalo bez soudu. Víte, jaký je rozdíl mezi tou údajně úspěšnou českou biskou a tou strašně neschopnou ruskou nebo ruským bezpečnostním aparátem? Že zatímco my nemáme nic, co by se tady mohlo zveřejnit, protože my nemáme ani na veřejnosti ty fotky, tak ti Rusové mají ve vězení dva reálné lidi, proti kterým mají reálné důkazy o tom, že se chystali zavraždit běloruského prezidenta i s jeho rodinou a mají důkazy o tom, že v tom měla prsty americká CIA. Takhle já si představuji práci zpravodajské komunity a všem, kteří se teďka dívají a i vám všem kolegové doporučuji knihu Aquarium od prvního ruského agenta GRU, který přeběhl do Anglie. Je to dokonalá ukázka toho, jak tajné služby vždycky fungovaly, fungují a fungovat budou. Tajné služby vykřikují o agentech jedině v případě, že
mají v hrsti a mají ve vězení, anebo jako Izraelci, když je zabijou. Když taková tajná aktivní služba, jako je Mossad, zabije nějakého muslimského teroristu, tak se postaví před kamery a řeknou, zabili jsme tohohle teroristu, protože to je terorista a tady jsou důkazy. Takhle se pracuje v případě skutečných akcí. A jaká je další úloha zpravodajských služeb? Dezinformace, vyvolávání nálad ve společnosti, rozehrávání zpravodajských her. A to je přesně to, co dělají v současné době ty kdysi české zpravodajské služby, které jsou dnes pod přímou kontrolou NATO. Pokud si velitel BIS zajede pro medaily do amerického Langley a potom mi tady někdo bude vykládat, že my máme nějakou českou BIS, tak je to k smíchu. Ten člověk vstoupil do tak chráněného prostoru, že tam prostě mohl podepsat vázací akt, mohl se stát agentem CIA a není důvěryhodný pro českou službu. Není důvěryhodný. Je agentem cizí mocnosti a už by nikdy BIS neměl vést. To je úplně jedno, jestli takový člověk vstoupí na půdu ruské ambasády nebo do Langley. On má být českým agentem. A ne agentem někoho, o kterém teďka tvrdíme, že je spřátelenou zemí. Viděli jsme to při posledních volbách ve Spojených státech, jak strašně rychle se s přítelem může stát nepřítel a z nepřítele přítel. Šéf BIS má sloužit pouze českým občanům a nikomu jinému. Proto já tvrdím, že v této republice už vlastně české bezpečnostní služby neexistují. Jsou to bezpečnostní služby, které jsou politickým tlakem z této sněmovny a nikoli politickým tlakem voličů, ale politickým tlakem této sněmovny tlačeny do toho, aby se staly bezpečnostními službami cizích mocností, které pracují ve prospěch korporátního fašismu a v neprospěch občanů této země. Protože akcí této zpravodajské provokace a této rozehrané zpravodajské hry bude, opakuji, pokud se vám ji podaří dohrát až do konce, a doufám, že ne, a doufám, že vám i vaši voliči dají najevo, že už je s tím Ruskem unavujete a že už jste trapní a že to fakt nebaví poslouchat z vašich úst hloupé strašení Ruskem. Předpokládám, že i vaši voliči jsou dostatečně inteligentní, aby pochopili, že války se vedly vždycky kvůli zdrojům, ideologii anebo ženám. A Rusko nemá žádnou ideologii, kterou by chtělo šířit. Zdroje má takové, že je nemůže samo nikdy spotřebovat a ženy mají jedny z nejkrásnějších na světě a pořád jich tam víc než mužů. Takže Rusko nemá žádný klasický důvod vést válku. A není to Rusko, které se blíží k našim hranicím. Byli jsme to my, kteří vstupem do NATO, které už předtím rozpoutávalo nelegální války, tak my jsme vstupem do NATO přiblížili NATO k hranicím Ruska. A bylo to bez referenda. Nikdo se neptal občanů této země, jestli chtějí skočit z Varšavské smlouvy do NATO. Tehdejší vláda neměla tu odvahu zeptat se občanů, protože také plnila nějaké už v té době globalistické zadání. A vy se bojíte, ku příkladu, schválit zákon o referendu, který by obsahoval i možnost, aby se tento národ rozhodl, jestli chce být v NATO. A jak říkám, i vaši voliči už jsou unavení z toho, jakým způsobem tady prosazujete rusofobii, a ani vaši voliči nebudou chtít platit za energie, za benzín, za plyn, za elektriku o 200, o 300, o 400% víc, než platili dodnes, když nám doma svítí a hřeje nás to odporné nebo ty odporné uhlovodíky a naše auta pohánějí ty odporné uhlovodíky z Ruska, které my tak strašně nedobrovolně dovážíme přes Německo, protože nám to Ukrajina kradla a to Německo se snaží zoufale dostavět Nord Stream 2 proti vůli půlky Evropské unie. Jak vás podpořilo Německo tady v tomto? Vyhlásí nové sankce vůči Rusku kvůli výbuchu ve Vrběticích před 6-7 lety? Podpoří nás tím, že uvalí sankce sami na sebe a zastaví si plynovod Nord Stream 2 a přestanou používat Nord Stream 1? Opravdu to udělá Německo? Udělá vůbec nic. A prozatím nás taky nikdo nepodpořil, protože stejně jako prezident této republiky očekávají, co se z tohohle českého pukavce vylíhne na mezinárodní scéně.
protože to český pukavec, který to tady měl jenom zasmrdět proti ruskou fobii a který měl vyvolat v lidech nenávist k Rusku tak, aby podpořili vás, kteří jste zkorumpovaní Westinghousem, aby se tady dostavilo s pomocí kanadské firmy, která nebyla schopna dostavět svoje poslední dva projekty. A jak jsme si už řekli, ostatní firmy, které jsou zapojeny do tohoto tendru, nemají šanci jej splnit, protože by nám museli dodat prototyp, nevyzkoušený prototyp technologie, o které neví nikdo, jestli by byla bezpečná a kterou byste přímo ohrožovali zdraví, majetek, ale i životy milionů lidí v České republice. Chápu, že peníze jsou mocný čaroděj. Kvůli penězům, kvůli kufříkům od covidové mafie jste tady schválili pandemický zákon, nebo jste mu nezabránili. Kvůli kufříkům od Westinghouse a ideologickým pokynům budete ochotni riskovat zdraví a životy milionů občanů v České republice. Ale ti lidé by to měli vědět. Takže nepočítejte s tím, že vám to takhle jednoduše projde. Neprojde. Dokud neprosadíte předčasné volby, nebo dokud my nebudeme zbaveni svých mandátů, nebo se nestane z vůle vyšší moci cokoliv jiného, tak o tom pravidelně uslyšíte. A řekl bych, že ta nálada ve společnosti je taková, že až tady po volbách s 30 až 40 poslanci Volného bloku přijdeme, tak se budete hodně divit tomu, že vaše protiruská, rusofobní, agresivní agenda narazí na velmi tvrdý odpor. Protože nemusíte být rusofilem a nemusíte si myslet, že Rusko je nejdokonalější zemí na světě. Ale stačí, když nejste rasista, xenofob, jste svobodomyslný demokrat a v okamžiku, kdy Rusko řekne, že 2×2=4, tak vy souhlasíte, proč to tak je. Ale tady jsou lidé, kteří veřejně prohlásili, že se budou raději mýlit z NATO, než aby měli pravdu s Ruskem. A to je přesně to, kam vyženete tuto zemi. Ženete ji do obchodní války, ženete ji do energetické války a vůbec si neuvědomujete, když bubnujete na bubny války, to je horké, že ona někdy přijde dřív, než jste čekali. A jednoho dne může i vás zastihnout doma v noční košilce nebo v trenkách. A potom se budete divit úplně stejně, jako ti, kterým se to stalo opakovaně v historii. Takže já vám děkuji a poprosím vás o podporu našeho usnesení, kterým bez důkazů, protože je nepotřebuju, a vy taky nepotřebujete ty důkazy, říkal to tady pan ministr Zaurálek, odsoudíme teroristický útok CIA na území České republiky, který provedli ti Američani, jako kteří mají úplně typické americké chování, takže nejdřív střílejí, potom přemýšlí, anebo si řeknou, zabijte je všechny, pán Bůh si je přebere. A to jsou ti zlí Američani. Protože když tady můžeme mít zlí Rusy, tak proč bychom tady nemohli mít masové vrahy z Vietnamu, ty, kteří sypali Agent Orange po celém Vietnamu, ty, kteří používali biologické zbraně proti vlastním občanům, tuším 20 let. A dodnes by to byla konspirační teorie, kdyby nějaký whistleblower ty materiály nevynesl. Kdo z vás to ví? Kdo z vás to ví, že několik vlád a několik prezidentů Spojených států amerických aktivně zkoušelo biologické zbraně na vlastních občanech? Kdo z vás to ví, že Američané vycvičili iráckou slečnu, aby srdcerivně vykládala, jak iráčtí vojáci vyhazovali nemluvňata z inkubátoru. Kdo z vás to ví? Není to konspirační teorie, je to pravda. Ti, co nám vyhodili do vzduchu sklad ve Vrběticích, Američani tohle dělali. Kdo z vás si vzpomene na to, jak Američani popírali, že vraždí civilisty a novináře v Iráku? Do okamžiku, než přišlo Wikileaks, tak to byla jenom konspirační teorie. A v okamžiku, kdy se ta konspirační teorie potvrdila a unikly důkazy, tak se nerozjíždělo nic proti armádě Spojených států. Rozjela se válka proti whistleblowerům. A vžil se pojem dezinformace, konspirační teorie. A my dneska žijeme ve věku konspiračních teorií. Před rokem, když jsme vám říkali, že budou covid pasy, před rokem, když jsme vám říkali, že budou zavřené oblasti, že tady budeme chodit v rouškách a tak dále, povinně, tak to byla všechno konspirační teorie. A dneska už si ministři
této vlády klidně napíšou, že bez covid pasu se nedostanete do restaurace. To je krásné ticho. A proč je tady ticho? Protože vy víte, že to je pravda. Ale taky víte, že stranicky nemůžete dělat nic jiného, pokud chcete být tady v baráku příště a být poslanci, že musíte podpořit tohle protiruské svinstvo. Protože když to nepodpoříte, tak nebudete na kandidátce. Když nebudete na kandidátce, tak nebudete zvolení a nebudete poslanci. A nebudete se tady moc tak hloupě usmívat. Protože se budete muset vrátit do knihovny a tam přerovnávat knihy. Takže ano, vy možná rozhodujete o tom, jestli vy, vaše děti a vaši rodiče někdy uvidí takový ten záblesk a ten hřib, ten už neuvidíte. Děkuji.